Dobrý večer, přátelé akvaristi, hlásí se sladkodní podvodnice od třecího akvária. Vidíte nádherný dva kousky Scalara Bulgarian Green, nebo se jim taky říká Scalara Bulgarian Seal Point. Ty názvy jsme si už vysvětlovali u mě na videjku přímo o těchto rybičkách. Můžete se když tak podívat, co jsem o nich všechno zjistila. Jsou velmi mírumilovné. Tohle by měl být samec dle mého a tohle bude samička. Tak, vybrali si sami sebe v akváriu, v hejnu. Tyhle ryby, konkrétně zrovna tu ten druh Scalary má rád hejníčko. Ano, samec už čistí podklad. Podklad jsem dostala od jedné známé akvaristky, moc jí za to děkuju. Byla tu na návštěvě s takovýmhle prezentem pro mě. Když viděla, že používám obouváky, no, ale i ty obouváky stále používám. A jinak tohle kladélko už bylo dvakrát využito pro paní Avatarovou. Kdo mě sledujete, víte, o koho jde. To je Scalara do modra. A ta tedy okamžitě využila tohohle kladélka. A obouváku si, i když tu byl, tak si ho nečistili. Zřejmě to opravdu skvělý, důmyslný výrobek přímo pro Scalary. Vlastně ty jikry, když se vylíhnou, tak ty dětičky spadnou také do té mističky. No, jo, že se tady nikde neválí. Tak, chtěla jsem vám říct, že tyhle ty rybky jsou velmi mírumilovné, jsou drobátko údajně teda, jo, jinačí povahy, než jsem zvyklá a chtěla bych tedy, aby si svoje potomstvo odvodili sami. No, zkusím je v tom nechat, nebudu jim brát prostě jikry, jak jsem zvyklá. No, už mají vyndanou urogenitální papile oba dva, tedy kladélko. Já myslím, že tohle bude samička. Tak 100% si budu jistá, až začnou klát jikry, zřejmě zítra, protože za chvilku se jde spinkat. A ještě jsem vám chtěla teda říct, že by měly být mírumilovné a neměly by požírat jikry, jak jsem zvykla u jiných druhů třeba, jo. Takže třeba se konečně dočkám té nádhery, kdy rodiče svoje potomstvo vlastně se o něj stará, no. Rozhodně zde jikry brát nebudu teda, jo. A můžete být u toho se mnou, já vlastně můžu na tohle video navázat později, že zde 100% dojde ke kladení jiker, jo. Takže bych mohla udělat takový dokument, jako jsem dělala u čichavců kozbíků. Mám tady vedle mláďátka. Jsou rozplavaný, ještě může měsíc určitě. A ještě jsem vám chtěla říct něco, já jsem zapomněla co. No, chtěla jsem prostě říct, že i když mají hejníčko svoje, protože ten druh má rád hejno, tak oni si sami sebe vybrali. Prosím vás, už jsem to i sama zkoušela u jiných teda, jo, druhů. U těchto jsem čekala 6 měsíců, než dospějí, to je teď konc, takže u těch jsem to ještě neskoušela, ale u jiného druhu jsem prostě zkusila, že chci tohodle samce, tuhle samici, dala jsem si je takhle zvlášť a ani po měsíci se prostě nezadařilo. Opravdu tomu tak je, ty skaláři si sami sebe vyberou v hlavním akváriu, jak já říkám, prostě se sami voní, zamilují se do sebe, no. Takže nejde to prostě, jak se říká, přes koleno. Samozřejmě pokud bych vyndala ostatní samce z akvária, možná, že by si časem zvykla a přijmula by jiného samce. No. U těchto jsem ještě nikdy neřešila, jo, takže nevím. Ale bavím se o jiném druhu. Mají nádhernou jakoby hřbetní plachetnici, to je luxusní ryba. A já už mám večer, tak tady mám takový světýlka, ale když dám jiný světýlka, tak mají vlastně tu hřbetní ploutev takovou modrozelenou. Jinak tělo mají olivové, mírně do zelena, proto Bulgarian Green. No ale tak to jsme si už vysvětlili v jiném videjku. Já zkusím schválně dát jiná světýlka. Ano, teď to jde vidět.
Já mám lampičku, která disponuje mnoho barev, barevné spektrum má, takže ježiš, to je nádhera. Krásný zdravý ryby mám a mám všude mám grindaly, kde můžu mít krabičky z grindaly, tak mám. Mám všude ještě 11 velkých krabiček, velkých, no, opravdu, a vedle. No, ale jde vidět prostě opravdu, ty ryby jsou zdraví, barevný a chtějí se třít, no. A mám radost, už žužlávají řasu. Tak, já se sama loučím. První den, dneska máme tedy, ježišmarja, dneska, jo, 20. listopadu 2025 a na toto video tedy navážu později, jak budou klást a jak se budou líhnout, jak se budou o ně starat. No, uděláme si dokument. Mějte se krásně, přátelé, se sama loučím. Ahoj zatím, ahoj. Tak, máme druhý den od natáčení. Ano, vidíte, dobře, zadařilo se. Tak já jsem to i jako očekávala, předpokládala teda hlavně, protože už nějaký pátek skalárky chovám a znám jejich chování tedy před třením. V hlavním akváriu teda se drží 2 adepti zvlášť, od všech se straní a spolu útočí proti všem, jakoby si hledají svoje teritorium pro kladení jiker. Je lepší jim uspůsobit takhle akvárium, ať mají na to klid, ať to nemusí sežrat. Jinak v tom hlavním akváriu vlastně, jakmile se zhasne, tak to raději spapají, protože se o ně bojí. Tam to většinou, jako mezi ostatníma, jo, nedokážete odchovat. Jiker je celkem hodně, na to, že teda prvně dneska, tak jsou šikovní. Samec ovívá, brání, no, jako kouká po mně divně. Jsou nádherný, to opravdu luxusní, krásný rybky. Tak, doufám, že teda nedělám chybu, že je zde nechám na pospas rodičům. Stále ještě přemýšlím, jestli nemám rodiče odlovit. Nevím, co mám dělat, ale opravdu bych to chtěla zkusit. A jelikož mám pár, je to páreček, samozřejmě, a už spolu i zůstanou, pokud se teda něco nestane, tak pokud se třeba teďko nezadaří, že to sežerou, tak si myslím, že za 10 dní zase budou se chtít třít, oni to tak nějak mají, tyhle rybky, ty skalárci po 10 dnech. U jiných druhů teda jsem zvyklá, jo, každých 10 dní. A jako nedělám tolik odchovu, jo, jenom občas si to seberu. Takže je nechám, no, ať se postarají o děťátka svoje. Takže budu zase pokračovat, až se začnou líhnout, ale pokud budou vzteklí na mě, tak je radši přikryju dekou, jo, tak asi raději pak třeba natáčet nebudu, uvidím jejich chování. A měla jsem tu mramoráka taky na videu natočenýho, ten byl agresivní hodně. Hele, nach toho, ty potvoro. No, tak nevím, jestli je nemám radši odendat. Ne, postarej se. Ne, já to chci zkusit. Tak, mějte se zatím krásně a zase navážu za pár dní. Měli by se začít líhnout do 5 dnů, no, nejdéle. Tak zatím ahoj všichni. Tak máme druhý den, vlastně 3. den od počátku dokumentu. Můžeme ho ukončit, dokument, protože bohužel, jak vidíte, všechno mi snědli. Tak, ráno jsem tu byla, asi v 6 hodin, byla jsem tu krmit miminka, jiný, ostatní. Mám, jo, jiný. A to tady ještě bylo celé obsypané. Jo, jak to bylo včera, tak to, ten podklad na kladení byl krásně obsypaný jikrami. Já je tady chválila a pak jsem sem přišla v 10 hodin a už to bylo pryč. Nenechali mi ani jednu kuličku. Potvory jste. No, že se nestydíte. Sakra morce z hadry. To si byla ty. Mně je to úplně jasný, ty samice to většinou dělají, no. Přitom tady nikdo nebyl, já jsem tady nechodila, takže nebyl důvod k obavám. Tak, teď, když je dám do hlavního akvária, tak budu je dávat zpátky k ostatním.
tak si hlavně musím zapamatovat, oni jsou totiž jeden jak druhý, jo. Mám jiné druhy, ty rozeznám, protože má jeden flek tam, jeden druhý tam, ale tyhle druhy jsou naprosto stejný. Poznám v celém akváriu jedinou rozdílnou rybku z tohohle druhu, že má takovou žilku u pusinky červenou. Jinak všechny ostatní jsou úplně stejný. Ale tahle samička je největší, takže tu také poznám. Jde mi o samce, ale tak ono, až to na ně zase přijde, tak se začnou spolu jakoby formovat a bojovat proti všem. Takže předpokládám, za 10 dní to zkusím znova. A do té doby si teda jako rozmyslím, a jak s jikrama, jestli to ještě jednou zkusím, a nebo raději se o to postarám já, jako jsem zvyklá o to, jo. To byste mi někdo mohl poradit, třeba je někdo máte, i když zrovna tenhle druh moc lidí nemá, jo, takový vzácnější taky kousek, jo, jsou, no. A třeba mě někdo sledujete, máte je taky a třeba mi napíšete, hele, příště se to zadaří, no. Ale u těch šlechtěných forem, ano, dozvěděla jsem se to i od odborníka, že u těch šlechtěných forem bohužel se nechtějí starat o potomstvo. Takže asi příště nechám naklást a papa zpátky půjdou. Ještě nevím. No, tak jo, já se s váma loučím, dokument se nezdařil, no, bohužel. Škoda. Tak ahoj všichni a mějte se krásně a ať vám to roste.